V tomto videu ukážu, jak si vyrobit budič pro trafo vysokého napětí z CRT televize. Začnu jsem tím, to zde nenatáčím, že jsem si navinul primární cívku a to na jádro 2x11 závitů s odbočkou uprostřed. Odbočka uprostřed bude připojená na kladný pol zdroje. Zde je schéma, podle kterého budu postupovat. Budu potřebovat toto trafo s takto upraveným primárním vynutím, dvojici NPN tranzistorů výkonových, tyto jsou na chladiči vypájené z PC zdroje i s chladičem, a potom dva výkonové rezistory o hodnotě 1 kΩ. Ty rezistory je důležité, aby byly výkonové, já zde mám 5W keramické, ale ne takové, protože takové by asi trošku kouřily, nebo by to vůbec nepřežily. Zde mám na chladiči již napsané výstupy tranzistorů, to se dá zjistit v datasheetu. Tyto mají uspořádané výstupy jako báze, kolektor a emitor. Jsou izolované od chladiče, takže není potřeba žádná další izolace mezi chladičem a tranzistorem, protože většinou mají kolektor vyvedený na chladič a to se pak můžou spojit dva kolektory skrz chladič. Začnu tedy tím, že si na základě schématu napájím 1 kΩ rezistory mezi bázi tranzistoru a kolektor druhého tranzistoru. Nejdříve nanesu pájecí pastu. A nyní cínovou pájkou připájím. Emitory obou tranzistorů spojím vodičem na záporný pol zdroje.
Nyní připojím jednotlivé vynutí transformátoru na kolektory tranzistorů. Zde je to vidět na schématu. První vynutí sem, druhé vynutí sem. Omlouvám se za střih, došlo místo na paměťové kartě kamery. Takže teďka natáčím druhou část tohoto videa. Tímto by měl být budič hotov, nyní se přesuneme k testu. Jdeme testovat, jenom bych rád připomněl, že se jedná o zdroj vysokého napětí, proto je nutné být opatrný a nedotýkat se ani jednoho z výstupů napětí. A zde mám dřevěný izolátor, který budu držet v ruce a pomocí něhož budu ovlivňovat délku výboje. Protože výboj není příliš jasný, díky malému proudu, tak zde zhasnu osvětlení a zapínám zdroj. Můžeme vidět přibližně 2 cm jiskrový výboj. Napájím to 24 V.